Takže zdarec lidi, vítám vás tady u prvního dílu nový série, na kterou se hodně z vás ptalo a po který hodně lidí volalo. Je to takovej update, taková verze 2.0 mojí původní série na mapy, kterou bych chtěl dělat tentokrát trošku jinak. V té původní sérii na mapy jsme měli tuším 6 map v každém dílu, ty díly měly kolem půl hodiny. Já bych chtěl, ať už kvůli tomu, že bych chtěl co nejčastěji vydávat videa a za druhý i k tomu, že bych chtěl každou tu mapu malinko rozebrat detailnic a to video udělat trošku líp, tak bych chtěl udělat v každém díle jednu mapu. Rovnou říkám v prvním díle, že tohle to nebude daily content. Nečekejte, že zvládnu udělat každý takovýhle video každý den. Protože jenom příprava tohoto videa mě zabrala přes hodinu. Což je o moc víc, než to normálně dělám a samozřejmě mám rodinu, mám hlavně i stream a další aktivity a bohužel nejsem schopný věnovat YouTube každý den tolik času. Ale pokusím se, aby ty videa vycházely co nejčastěji, aby byly aspoň 2 až 3 týdně a za chvíli uvidíte proč, protože na rozdíl od toho původního videa o mapách tohle to bych chtěl udělat malinko důkladnic. Začal jsem Berlínem, popravdě nemám nějaký extra velký důvod pro tuto mapu, nejsem si jistý, jestli je první v abecedě, asi tam bude nějaká mapa v češtině, která začíná na Ačko. Prostě jednoduše jsem si vybral Berlín, to pořídí těch map není vůbec důležitý, stejně v plánu projete všechny. To znamená, že nebudu dělat rozdíly, jako nebudu co nějak pikovat. Ještě další věc na začátek, nebudu se věnovat modům střetnutí a útok, a to z jednoduchého důvodu. Já sám ty body nehraju. To znamená, že o nich hovno vím. A myslím si, že docela hezká rada do života je ta nevyjadřovat se k věcem, o kterých nic nevíte. Můžete namítnout, že si kvůli této sérii ty body můžu zapnout, ale mě ty body nebaví a nemám zájem je hrát. Takže se budeme věnovat pouze standardním bitvám. Za další jste si asi mohli všimnout, že tady mám naklikaný jenom zelený ikonky z jedné báze. Je to z toho důvodu, že hodně map je dosti symetrických a ty pozice se plus minus mirorujou, to znamená jsou zrcadlový na druhou stranu stejně a nechci, aby ta mapa byla prostě zajebaná ikonkama. Samozřejmě, že pokud na některé mapě ty pozice úplně zrcadlový nejsou, můžeme potom zapřemýšlet tím, že tam dáme ty ikonky, ale Berlín není jeden z těch případů, tady opravdu se to zrcadlí velmi, velmi důrazně a důsledně. Takže, pojďme na to a ten muster těch videí, který bych chtěl udělat, nebo ten klíč, podle kterého bychom měli jet, je vždycky stejný. Já jsem si vybral vždycky jednu bázi náhodně, ta, která je zelená ve Vícikovce, není to důležitý, proč jsem si vybral zrovna tuhle, to je úplně fuk. Tam, kde mě to spolu Vícikovce, jsem hrál. Nafotil jsem vám pozice, které jsou důležité a které vám postupně u toho budu ukazovat a u těch pozic si řekneme trošku víc o tom, jak to na nich vypadá a jak se na nich hraje a pojedeme postupně. Pojedeme dřív Heaviny, potom Metka, potom TDčka, potom Lighty. Artiny jsou absolutně irrelevantní, postavte se kurva s tou sračkou kam chcete, mi to je uprdala. Omlouvám se za svůj jazyk. Takže pojedeme podle toho mustru a ukážeme si nejdřív trakem na té mapě jet s Heavinama. Ještě jedna věc na začátek. Tohleto je pouze obecný rozdělení toho, kam byste zhruba měli jet. Vy sami vždycky budete muset přemýšlet nad tím, jestli to děláte správně, proč to děláte, co stojí proti vám. Těch proměnek, které tohleto můžou změnit, je strašně moc. Jiná taktika na té mapě bude s PDBčkem a jiná taktika bude s 260. TDčka nejsou stejný, jinak budete hrát s Wafry, jinak budete hrát s 684. Matchmaking není stejný, jinak budete hrát v osmičkách, když budete desítka, jinak budete hrát v desítkách, když budete osmička. A teda. Je tam strašně moc proměnek a tahle ta série slouží jako takovej obecný, opravdu jenom základ, ten baseline toho, abyste tušili, jak ta mapa zhruba jako funguje a jak se na ní ty boje odehrávají. Případně bych vám ukázal některé konkrétní pozice. Neberte to tak, že tupě, pokud máte Heavinu, pojedete sem, protože Marty řekl. Pojedete s Metkem do bunkru, protože Marty řekl, že se tam může stát. Ne, tohle není žádný recept na úspěch ve smyslu toho, že když já vám řeknu, kam máte jet a vy tam pojedete, budete mít automaticky dobrou hru. Ne, bohužel to je na vás. Vy musíte reálně ovládat ten tank a střílet nepřátele a neschytávat rány zpátky. To já za vás neudělám. Ale můžu vám trošku naznačit aspoň, kde byste to měli dělat a abyste nebyli na úplně zbytečných místech. Takže za prvý pojďme se podívat na to, kam jedete s Heavinama. S Heavinama se na Berlínu vždycky spawnete tady v této oblasti, pokud není strašně moc, a snad ještě nikdy jsem se s Heavinou nespawnul tady. Tady se spawnujou Metka a některý TDčka, někdy se vám TDčko může spawnout i tady. Taky se tady spawnou Lighty.
Takže, prvně s Heavenama. Cesta, kterou chcete jet, je vždycky tahleta. Nejezdíte tudy, ale jezdíte tudy. Takže, tohle je nejrychlejší cesta do města a zároveň byste měli i tady zahrnout doleva a tady v tenhle ten moment, anebo v tenhle ten moment vás čekají dvě rozhodnutí. Mělo by to být, to rozhodnutí by se mělo stát tady. Můžeme si to ukázat na tom screenshotu. Takže tady v tenhle ten moment, to, že je tam leopard, ignorujte, projížděl jsem víc kochů s leopardem. Tady na tomto místě vy se rozhodujete, jestli chcete doleva podél té vody, anebo doprava na ten nájezd do toho okna. To ovlivní průběh a zbytek vaší bitvy. Ten nájezd doprava je trošku riskantnější, protože se z něj špatně dostává, což si ukážeme v zápětí na dalším screenu. Ten nájezd doleva je trošku víc easy, protože se z té pozice dá odsouvat, ale dávejte si pozor na to, že něco může být vlevo. Zase si to ukáže. Takže tady v tenhle ten moment se odvíjí vaše bitva. Vy byste měli tušit, proč jedete doprava nebo proč jedete doleva. Obecná rada je taková, že doprava do toho okna, kde je ten nájezd, se jezdí s Haldown tankem, doleva se jezdí s tankem, který má spíš sidescrape než Haldown. To je asi nejobecnější rada, kterou můžu dát. Takže pokračujete dál, se Heavenou dojedete buď sem, nebo dojedete sem a někdo bude stát proti vám. Tady, jak vidíte, už je ten bod, kde budete potkávat nepřátelé proti sobě. Další věc, takhle to bude vypadat na tom nájezdu, v tom okně, kde si můžete všimnout, já tady bohužel nemůžu ukazovat myší, protože to má v OBSku hozený. Každopádně ten průhled mezi těma dvěma domama vlevo, tam vám může najíždět nepřítel. Dávejte si pozor, protože proti vám bude pravděpodobně stát další Haldown tank, a který vás bude to souboj na kopulky nebo něco podobného. Občas se tady objeví někdo, kdo je clueless. Tahle ta pozice není artisej, takže pacha na to. Další věc je ta, že tady vidíte, že z této pozice se nejde efektivně dostat, ať už pojedete doleva nebo doprava, tak ten hráč, který je proti vám v tom okně, vás vždycky uvidí. Takže pozor na to, na této pozičce můžete dostávat z obou stran a pokud proti vám hrajou agresivně, abyste se z této pozice dostali a neschytali ránu, tak v podstatě to nejde. Vždycky schytáte ránu, když nějakým způsobem zdrháte. Další věc, to je tady vlevo, tady všude, tam kam mířím, můžou být proti vám tanky, tam kde jsou ty baráky vzadu, kde jsou ty stromy, všude na těch místech můžou být tanky, takže bacha na to. Takže tohle jsou Heaveny, tady potom fightíte, pokud vyhráváte trady, pushujete dopředu, jak je tady vidět na tom, na té mapě, to znamená, vy se potom můžete dostat tady takhle sem, tímhletím směrem a začít pushovat do toho jejich okna, případně pushovat tady kolem. Tenhle ten push vám doporučuju, ale za předpokladu, že nic není tady v této oblasti. Tak, tohle je v podstatě Berlin s Heavenama. Neměli byste být s Heavenou nějak extra nikde jinde než na těch místech. Třetí místo, kde můžete být, jsem nakreslil, je ten most. Ale ten most se docela těžko pušuje, pokud je něco proti vám, musí tady udělat takovýhle slalom. A pokud je něco proti vám, může vám to dost zatopit, protože když chcete fightit ten tank proti vám, budou vás tady dávat do boku. A doporučuji to obecně s nízkýma tankama, takže třeba IS-4 je tam dobrá, IS-7 je tam dobrá na tom mostě. Tam můžete hrát a můžete hrát Haldown proti těm tankům sem. Tak, to je obecně hra s Heavenama. Hra s metkama je následující. Jak vidíte, jsou tady metka ukázané. Tady já jsem tady dal pro jistotu i tu pozici tady dolů, ale já tady na té káčkové leně nikdy nehraju a vždycky hraju tady na přelomu toho ječka, káčka za touhletou haldou. To si můžeme ukázat tady. Takhle to bude vypadat, tady jste za haldou a vidíte v podstatě oba dva ty příjezdy i vpravo, i ten uprostřed a vidíte i tu levou haldu. Samozřejmě tahle ta pozice bude daleko lepší s metkem, který má nějakou věž, takže nevím, STBčko, UDS, i 140 tady bude dobrá, i Učko tady bude dobrý, všechny tyhle ty tanky, který mají věž. Samozřejmě ten leopard, se kterým to je vyfocený, tam úplně dobře fungovat nebude, ale nemáte moc jiných možností. Tady jsem vyfotil pozici, kde si myslím, že byste neměli hrát, a to je tady vzadu u té redliny. A to z toho důvodu, že tady na té pozici vy jste hrozně exponovaný vůči nepřátelům, ale vy sami proti ním nemáte moc dobrou pozici. Takže já bych tady osobně nehrál, navíc se odsaď hodně špatně zdrhá. Takže většinou, nebo skoro vždycky, když tam někdo jede proti mně, tak to s ním dopadne špatně. Takže tohle tu pozici za mě ne. Na co si dát pozor, je to, že když hrajete tady za touhletou haldou, tak když odsouváte tak zhruba do těch míst, kde jsem odsouval já, tak už vám je vidět zadek přes tu mezeru mezi domama a už vás může střílet někdo tam od toho, já nevím, co to je za budovu, jaký divadlo, nebo Bundestag, nebo nikdy jsem nebyl v Berlíně. A od té budovy teoreticky tam někdo může být a může vás tady střílet dozad, samozřejmě Artina taktéž, takže bacha na to.
Pokud ten flank vyhrajete, dávejte si pozor, protože na týhletý jejich pozici, to je ta halda naproti, tak na týhletý jejich pozici vy jste vystavený tomu křoví, který je naproti kousek od mýho zaměřovače, a u toho křoví samozřejmě se nebudete být dobře, protože tam někdo si a dá vám zbytečně ránu, takže se na to dávejte bacha a spíš objíždíte ten kopeček zprava. Tak, když ještě se vrátíme zpátky k té minimapě, tak zase se nám to dělí tady v těch místech, takže vy, pokud budete vyhrávat trady, můžete podobně jako s tou hovinou pushout pod ně a pokračovat dál pod ně, dávejte si pozor na tuhletu linii. Většinu času už to tady dokážete vyhrát a potom dokážete postupovat tady tudy. Nedoporučoval bych jezdit tady zadem, protože je to akorát delší, a vy byste se chtěli dostat tady sem, kde máte nějaký cover, a odsaď pokračovat dál. Samozřejmě tohleto je oblast zebru TDčka, takže pozor. Jedna věc ještě, z této jižní báze, a to je v podstatě jediná věc, která není úplně symetrická na obou dvou těch bázích, z jižní báze se dá bránit z jedničkový liney, tady zhruba v těchto křovích, tady to jde, opět jsem to vyfotil, vypadá to zhruba takhle, takže tady někdy budete stát a můžete si poscházovat ty stromy a hrát to proti puši z káčka. Tahle ta pozice skoro nikdy ten flank už nevyhraje, ale můžete si z ní nastřet nějaký exit damage, třeba pokud jste na ránu nebo na dvě, můžete si tam ještě stáhnout a dát si nějaký rány navíc. Tak. Druhá možnost, kam jsme tkama, jak vidíte tady na té minimapě, je bunkr. A samozřejmě jedete tady touhletou cestou, ta je kratší, tahle ta je delší a hlavně tady v této cestě vás teoreticky můžou vidět ty rychlý heaviny tady, kdyby tady jela rychlá heavina, tak tady na vás bude mít shot. Takže objíždíte tady tenhle ten barák zprava a jedete do bunkru. Tady je zase několik věcí, na které se já bacha. První věc je ta, že když tam budete najíždět, tak vidíte, že mezi těma betonovýma kvádrama jsou tady mezery a musíte tam být rychle. Pokud tam nejste rychle a otálíte s tím, tak dostanete mezi těma mezerama ránu od jejich TDček, velmi pravděpodobně. Takže bacha na to. To je věc číslo jedna. Věc číslo dva je ta, že byste měli vědět, proč do toho bunkru jedete. Do toho bunkru se jezdí de facto z jednoho jediného důvodu a to je to, že vy counterujete ten push těch heaven, takže když heaviny budou pushovat tak, jak jsme si tady ukázali na tuhletu pozičku, když heaviny budou vyhrávat trady a vy jste v tom týmu, který prohrává ty trady, tak do těch heavin máte rány do boku, takže kdyby tady byla enemy heavina, která by nejdřív hrála tady, vyhrála by trady a chtěla by pushovat sem, tak vy za tu dobu, co ona bude tady pushovat takhle přesto, jí dáte rány a on, pokud malinko zacová, bude toho prudit a bude tomu dávat dozad. To stejný se bude dít i tady, pokud ty tanky pushujou sem. A nevím, jestli máte render úplně na celý ten most, ale teoreticky můžete mít i rány na most z toho bunkru, ale je to hodně těsný a ten render je tam tak. Takže to je důvod, proč jezdíte do bunkru. Další věc, na kterou si musíte dávat pozor, je ta, že vy vidíte samozřejmě na ty TDčka, ale jak si můžete všimnout, jsou tam křoví. Je tam křoví na té pravé straně obrazovky a je to křoví vlevo v té ruině. Obě dvě ty křoví znamenají, že ty TDčka, který v nich stojí, tak vás outspotou. To znamená, oni vás uvidějí a vy je neuvidíte, dokud nevystřelí. Takže dokud nevystřelí, vy tušíte, že tam jsou, to znamená, pokud jste tady exponovaný a váš tank je exponovaný na tuhletu stranu, musíte okamžitě zdrhat a dávat tam blindy. Takže zkusit blind jednou, zkusit blind po druhý. Ideálně najet si tak, abyste byli vidět jenom z jednoho toho křoví a počkat si na žárovku. Pokud se vám rozsvítí, jak v tom křoví je, můžete ho zkoušet blindit. Ale tady z toho důvodu já vám úplně nedoporučuju do toho bunkru jezdit, protože právě tahle pozice vás bude, nebo tyhle pozice vás budou strašně štvát a nemáte tam nějakou extra velkou svobodu v tom, co byste chtěli dělat. Takže to máme bunkr a obecně metka by se vždycky měly zdržovat spíš tady. Samozřejmě zase fantazii se mezi nekladou. Pokud máte úděse v osmičkovém matchmakingu nebo STBčko a chtěli byste je tradit s heavinama, protože tam jsou třeba i strojky proti vám nebo nějaká podobná sranda, tak samozřejmě můžete jet s metkem tady sem, nebo si to obět úplně a hrát si tady jako heavina. Můžete to udělat. Samozřejmě stejně tak s heavinou, když máte 260, můžete jet, to je druhá báze, ale princip je stejný, můžete jet samozřejmě s 260 nebo nějakou rychlou heavy trade tady sem. Samozřejmě můžete to udělat. Vždycky bude na vás, abyste přemýšleli, proč ten daný krok děláte, za jakým cílem ho děláte a co s toho budete mít. Takže ano, samozřejmě neříkám, že nutně s každým metkem musíte jet sem. Pokud budu hrát Leoparda ve full desítkovém matchmakingu a proti mě budou STBčka, Uděsové a Učka, tak se asi s nima nepůjdu přestřelovat na věž, ale radši budu hrát opatrně třeba tady z těchto TD pozic.
Když už mluvím o TDčkách, tady je to velmi jednoduchý, jsou tady v podstatě jenom dvě pozice pro TDčka, které jsou nějak extra zvlášť dobrý. A bavíme se o papírových sniper TDčkách. Tohle to je jedno křoví tady v této ruině. A tohle to je druhý křoví tady potom kousek vpravo. Tady máte dvě z každé strany, můžete píkovat. Pozor, bez toho, když byste měli lighta nebo něco podobného, tak si tady sami těžko něco spotnete a reálně nebudete nic extra k užitku. Ale to jste si asi zvykli, proto hrajete TDčka, že jo? Kdybyste chtěli mít užitku, nehrajete TDčka, teda cože? Tak, pardon. No a to nás přivádí k poslední věci a ta poslední věc je pozice scoutů. Pozice scoutů je, si myslím, jedna jediná, nebo možná tak dvě. A to je tady tohleto křoví, vlastně tady na tom minulým, je to křoví před tím, kam mířím, na tom nájezdu. Můžete si hrát tady různý ty křovíčka na minus lightama. Obecně Berlín není dobrá mapa pro lighty. Asi já bych nejvíc doporučil hrát tady ty křovíčka, počkat třeba s CVSkem, jestli se něco nasvítí naproti, zkusit zabít enemy lighta a pak třeba pomoct těm metkám nebo pushovat dál do toho jejich koryta. A to je taktika z té západní báze, ale popravdě, to jsem nechtěl. Popravdě, jak jsem říkal, ty pozice jsou úplně symetrický, to znamená z té červené báze zase s metkem tady, nechcete hrát tady, chcete hrát tady. Zdráte akorát jediný co, tak ta obrana se většinou hraje tady odsuť, pokud je potřeba, případně zdráte úplně na heaviny. Heavina úplně to samý, tady sem, případně most. Bunkr, to samý, opět jste vidět z těch pozic, těch TDček tady a tady. A ta mapa je gameplayem v podstatě úplně symetrická, nemá ani žádnou lepší, ani horší bázi. Samozřejmě tohle to neplatí o všech mapách a jakmile se dostaneme k mapám, které symetrický nejsou, tak vám ukážu ty pozice z obou stran. Tak! Pokusil jsem se to udělat aspoň trošku rychle, bylo to i s nějakým úvodem, myslím si, že v příštích videích jsme schopni se vlízt do 4 hodiny, pokud to nebudou nějaký extra složitější mapy. Vím, že jsem to na vás všechno vychrlil, ale můžete si to video zpomalit, můžete si ho pauznout, můžete se na to podívat. Tenhle ten formát, jak jsem ho teďka udělal, je pro mě časově zvládnutelný, tak abych udělal aspoň dvě takový videa týdně, možná tři, když na to budu mít čas. A zároveň si myslím, že vám dá dostatek informací. Budu velmi rád, když mi na to dáte nějaký feedback. Chápu, že by se to dalo ještě upravit tím, že bych každý ten screenshot si někde upravil a zakroužkoval vám tam číslama pozice. To udělat můžu, ale zase se mě zvětší délka doby toho videa třeba o 20 minut. A já vím, že to zní jako, že se na to vymlouvám, chápu ten argument toho, že jsem jako full-time streamer, youtuber, tak přece na to čas mít musím. Ale já osobně jsem hlavně full-time streamer, ten YouTube dělám, protože mě to baví a docela mě to naplňuje, ale necítím tu zodpovědnost dávat do toho tolik času, to říkám naprosto na rovinu. Cítím zodpovědnost vůči divákům na Twitchi tam pro ně být, protože tam mě sabujou a podobně. Takže snažím se ten YouTube udělat v takovém formátu, aby to bylo časově efektivní pro mě a zároveň, abyste se z toho dozvěděli dostatek. Doufám, že to takhle funguje nebo bude fungovat. Jak samozřejmě vítám jakoukoliv konstruktivní kritiku nebo feedback, určitě je něco, co se dá zlepšit, je to takový pilotní díl, map máme ve hře zhruba 40, takže teda ten content nám chvíli vydrží a třeba se bude v příštích videích zlepšovat. Určitě to nemusí znamenat, že tohleto video bylo finální, co se týče kvality tady toho formátu. Tak, už vás nebudu dál zdržovat, děkuju vám moc krát, kdo to dokoukal až sem, mějte se krásně, dejte vědět, jestli vám to pomohlo a ode mě se všechno. See ya. Mějte se.